Vítejte u dalšího dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem. Doufám, že jste připraveni a můžeme vyrazit. Dnes se vydáme opět na Svitavsko. V jedné z obcí si totiž můžete vyzkoušet skvělou poznávací stezku, díky které se dozvíte i něco z tamní historie. Tak nasedat a jedeme! Nacházíme se v obci Trstěnice. Úplně první písemná zmínka je z roku 1247. No a protože to je moc pěkná víska, vybral si ji i jako dějiště své divadelní hry Vojnárka Alois Jirásek. Vesnice je bohatá především na svou historii a pokud se o ní chcete dozvědět více, je tu pro vás připravena Trstěnická poznávací stezka. Má 22 bodů a je rozdělena do 3 okruhů. Jeden se zabývá například životem na vesnici, jiný tradicemi a tak dále, některý architekturou. Jedním z bodů naučné stezky je i usedlost u Benešů, kde se hra Aloise Jiráska odehrávala. Příběh vypráví o Madleně Vojnarové, která se vzepřela venkovským zvykům. V domě žila Helena Benešová, která se stala předlohou pro divadelní postavu. Statek, ve kterém žila, je celistvě dochovaným zděným stavením, přebudovaným do dnešní klasicizující podoby asi v roce 1862. No a my jsme u 10. bodu Trstěnické poznávací stezky. Je jim tato úžasná polygonální stodola z roku 1697. Přímo stodola, ve které stojíme, tak je stodola přesunutá ze sousední obce Čistá. Tam byla už bohužel v dost špatném stavu, takže se rozebrala, trámy se opravily, vyrobily se některé trámy nový a stodola se tady pak znovu vystavila. Stodole chyběla asi třetina střechy. Místy zatékalo a nosná konstrukce byla na několika místech rozlámaná. Byla proto zapotřebí rozsáhlá a nákladná rekonstrukce. Používali jsme finance z různých zdrojů. Něco byly sponzorské dary, ať už formou peněz, ale většinou to bylo materiálu nebo nějakou fyzickou výpomocí nebo technikou. A pak jsme získali peníze od Pardubického kraje, dostali jsme dvakrát příspěvek. Část střechy byla financovaná z českopolského projektu a samozřejmě bylo tam spoustu dobrovolnické práce. Když to řeknu, jsou to stovky, možná tisícovky hodin, které tady byly odpracované zdarma. No ale my pojďme dál Trstěnickou poznávací stezkou. Jestli se vám nechce sebou celou cestu nosit papírovou mapu, je možné si také stáhnout speciální mobilní aplikaci. Spousta zajímavých míst a historických skvostů, tak to jsou Trstěnice. Vyberete-li si jakoukoliv ze tří poznávacích tras, rozhodně neprohloupíte. Tak neváhejte a zajeďte se na polygonální stodolu nebo usedlost u Benešů podívat. A to je z dnešního dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem všechno. Jsme tu ale opět za 14 dní, tak se nezapomeňte 7. února dívat. Na viděnou.